Dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás na tiskové konferenci České národní banky po dnešním měnově politickém jednání bankovní rady, na kterém bankovní rada poprvé od února 2020 zvýšila své měnově politické sazby. Na úvod dám jako vždy slovo guvernérovi České národní banky Jiřímu Rusnokovi. Ano, děkuji za slovo. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Já vás seznámím s prohlášením bankovní rady po dnešním měnovém zasedání. Tak, bankovní rada České národní banky na svém dnešním jednání zvýšila dvoutýdenní repo sazbu o 25 bázických bodů na 0,5%. Současně rozhodla o zvýšení lombardní sazby na 1,25% a o ponechání diskontní sazby na úrovni 0,05%. Pro toto rozhodnutí hlasovali 4 členové bankovní rady. Jeden člen hlasoval pro zvýšení dvoutýdenní repo sazby o 50 bázických bodů a 2 členové hlasovali pro ponechání sazeb beze změny. Přijaté rozhodnutí bankovní rady se opírá o jarní makroekonomickou prognózu a vyhodnocení informací získaných od jejího zpracování. S prognózou je konzistentní nárůst tržních úrokových sazeb zhruba od poloviny letošního roku. Bankovní rada vyhodnotila rizika nejistoty prognózy v souhrnu jako mírně proinflační. Aktuální výhled růstu hrubého domácího produktu v efektivní eurozóně se zvyšuje, zejména pak pro letošní rok. Důvodem je dřívější rozvolňování protipandemických opatření v zemích eurozóny, než předpokládala stávající prognóza. Výhled zahraničních průmyslových cen se obzvláště pro letošní rok posouvá znatelně výše. Přispívají k tomu přibližně stejnou měrou jádrová i energetická složka výrobních cen. Růst energetické složky je tažen zejména pokračujícím zdražováním ropy. Výhled růstu jádrové složky průmyslových cen byl přehodnocen směrem vzhůru vzhledem k pozdějšímu odeznívání přetíženosti globálních výrobních a dodavatelských řetězců. Výhled spotřebitelských cen v efektivní eurozóně a zahraničních úrokových sazeb se přehodnocuje nepatrně směrem vzhůru. Ceny ropy Brent v červnu, cena ropy Brent v červnu překročila hranici $70 za barel a její výhled se posunul znatelně nad předpoklady stávající prognózy. Očekávaný kurz eura vůči dolaru se oproti prognóze prakticky nezměnil. Domácí inflace se v dosavadním průběhu druhého čtvrtletí nacházela poblíž hranice, respektive horní hranice tolerančního pásma, což odpovídalo jarní prognóze. Jádrová inflace se v dubnu podle očekávání udržela na zvýšené úrovni, v květnu již mírně zvolnila. K růstu spotřebitelských cen v tomto segmentu přispívala nadále solidní příjmová situace domácností, doprovázená silnými inflačními tlaky ze zahraničí. Růst cen potravin zůstal značně rozkolísaný. Ceny pohonných hmot přešly ve druhém čtvrtletí do silného růstu, což souviselo především s nízkou srovnávací základnou loňského roku, kdy, jak známo, došlo k propadu ceny ropy během první vlny pandemie. Podle jarní prognózy bude inflace v příštích čtvrtletích kolísat okolo horní hranice tolerančního pásma a v příštím roce se vrátí do blízkosti 2% cíle České národní banky. Přispěje k tomu
odeznívání aktuálně zrychleného růstu dovozních cen a očekávané zpřísňování měnových podmínek. Česká ekonomika se v prvním čtvrtletí potýkala s doposud nejpřísnějšími protiepidemickými opatřeními. Hrubý domácí produkt přesto mezičtvrtletně poklesl jen mírně a jeho meziroční propad byl méně výrazný, než očekávala jarní prognóza. Za tímto vývojem stál zejména oproti prognóze vyšší příspěvek tvorby hrubého kapitálu a v jeho rámci především nečekaně silná tvorba zásob. V opačném směru působil překvapivě záporný příspěvek čistého vývozu. Mírný meziroční růst spotřeby vlády a silný meziroční pokles spotřeby domácnosti v podstatě odpovídaly predikci. Jarní prognóza předpokládá, že se hospodářství začalo od druhého čtvrtletí letošního roku zotavovat. V souhrnu se tak letos česká ekonomika vrátí k růstu, nicméně meziroční dynamika hrubého domácího produktu bude v průběhu roku značně rozkolísaná. V příštím roce pak ekonomický růst znatelně zrychlí. Průmyslová produkce po březnovém oživení v dubnu silně zrychlila svůj meziroční růst. Výrazně k tomu dopomohla nízká srovnávací základna loňského roku. Stavebnictví naopak zůstává v útlumu. Maloobchod na začátku letošního roku ještě svazovala protiepidemická opatření. Dubnové zrychlení meziročního růstu tržeb v maloobchodě je tak podobně jako v průmyslu dáno převážně nízkou srovnávací základnou loňského roku. Situace na trhu práce, ta se v prvním čtvrtletí navzdory doposud nejvýraznější pandemické vlně dále nezhoršila. Lehké zvýšení obecné míry nezaměstnanosti odpovídalo prognóze, podíl nezaměstnaných osob byl v dubnu a květnu oproti prognóze mírně nižší. Mzdový růst v tržních odvětvích byl v porovnání s jarní prognózou vyšší, a to vlivem rychlejšího růstu fundamentální složky mest. Naopak v netržních odvětvích mzdová dynamika za prognózou výrazně zaostala, což vedlo zhruba k naplnění očekávaného růstu celkových mest. Koruna v první polovině května rychle posílila až na hodnotu 25,40 za euro. Podíl se na tom příliv zahraničního krátkodobého kapitálu do korunových aktiv, který odrážel zejména výrazné zlepšování epidemické situace doma i ve většině zemí západní Evropy. Kurz české měny je tak v dosavadním průběhu druhého čtvrtletí oproti jarní prognóze lehce silnější. I dále bude koruna podle prognózy postupně zpevňovat. Jarní prognóza byla zpracována v prostředí nadále zvýšených rizik a nejistot, nicméně zatím se relativně obstojně naplňuje. Pozitivní zprávou je výrazně mírnější než očekávaný meziroční propad ekonomické aktivity v prvním čtvrtletí tohoto roku. Květnová inflace a růst průměrné mzdy byly v souladu s prognózou. Podíl nezaměstnaných osob byl v dubnu a květnu lehce nižší, než prognóza očekávala. Bankovní rada vyhodnotila nejistoty a rizika jarní prognózy v souhrnu jako mírně proinflační. Příznivější než předpokládaný vývoj pandemie přispěje k rychlejšímu oživení ekonomiky. Proinflačním směrem působí aktualizovaný výhled zahraničí, vyšší než očekávaný růst domácích fundamentálních tržních mest počátkem roku a zvýšení výhledu regulovaných cen pro příští rok. Naopak, jako protiinflační riziko bankovní rada označila silnější než očekávaný kurz koruny v posledních měsících. Nelze také vyloučit případné opětovné zhoršení epidemické situace během podzimu. To by ovšem vzhledem k rychlé postupující vakcinaci nemělo být spojeno se znovu zavedením plošných omezení v ekonomice.
Měnová politika současným rozhodnutím pravděpodobně vstupuje do fáze postupného zvyšování úrokových sazeb, jejichž úroveň byla doposud velmi nízká. Lze proto očekávat, že zvyšování sazeb bude pokračovat i ve druhém pololetí letošního roku. Tak, tolik z prohlášení Bankovní rady po dnešním zasedání a nyní bude prostor pro vaše dotazy. Děkuji panu guvernérovi a první dotaz položí agentura Bloomberg. Dobrý den, Krištof Chamonikola z Bloombergu. Pane guvernére, já jsem se chtěl zeptat k těm proinflačním rizikům, jestli z toho můžeme teda vyčíst, že by měla i platit ta květnová prognóza, která pro letošní rok indikuje 3 zvýšení úrokových sazeb, jestli si myslíte, že to je realistické, nebo jestli se vůči tomu nějak vymezujete. A potom jsem vás chtěl poprosit, jestli můžete trošku popsat ty faktory nebo nějaké nové informace, které vlastně vyvolaly tu relativně urgentní potřebu zvyšovat sazby už v červnu a nikoli až třeba v srpnu, což byla ta druhá možnost, kterou jste zvažovali. Tu urgenci vyčítám třeba z toho, že jeden člen bankovní rady hlasoval pro vyšší zvýšení a porovnávám to s tím, kdy jste třeba ještě před měsícem říkali, že není se zvyšováním sazeb třeba spěchat, že byste raději udělali tu chybu, že začnete později a potom to nějakým způsobem doženete, než udělat tu chybu, že byste začali dřív a bylo by to předčasné. Čili co se jakoby za ten poslední měsíc a půl změnilo, co vaše uvažování posunulo tímhle, řekněme, urgentnějším směrem. Děkuju. Tak ta první otázka, to znamená, zda ještě platí, jak to říct, zda považujeme za stále pravděpodobné, že bude naplněna prognóza ohledně zvyšování sazeb do konce roku. Já bych řekl, že to je jeden z pravděpodobných scénářů, to znamená ano, pokud se situace bude vyvíjet tak jako doposud i v dalších měsících a my uvidíme, že ekonomika jednoznačně oživuje, pandemická situace je na ústupu, tak lze předpokládat, že toto byl první krok v postupném posunu našich úrokových sazeb jako k našeho klíčového nástroje měnové politiky ve směru normálních úrovní. Tím navážu rovnou na tu vaši druhou otázku. Podívejte, změnilo se to, že dneska už vlastně nemáme žádnou pochybnost o tom, že ta pandemie a její důsledky ve smyslu různých omezení jsou na ústupu a to nastalo o něco dříve, než jsme si dokonce mysleli v tom, řekněme, základním scénáři a nastává to i rychleji ve smyslu té kadence u rozvolňování těch opatření. A vzhledem k postupující vakcinaci, v našem případě i vzhledem k poměrně vysoké míře promořenosti obyvatelstva prodělanou nemocí, se domníváme, že na tom horizontu měnové politiky pravděpodobnost návratu nějakých významných omezení se významně snížila. Neříkáme, že už jaksi COVID přestal existovat, rozhodně ne, ani to není naše role. My jsme si vědomi toho, že jsou tady nějaké nové varianty, mutace a tak dále, které mohou samozřejmě s tou prázdninovou sezónou, větším pohybem občanů býti postupně rozšířeny i v Česku. Nicméně si myslíme, že to obyvatelstvo už je mnohem lépe připraveno na tuto potenciální situaci a že by to nemělo vést k těm plošným zákazům. Takže z tohoto titulu nám jaksi odpadl problém s nejistotou v té otázce oživování české ekonomiky. My vidíme, že česká ekonomika nakonec v souhrnu toho roku
poroste o něco lépe, než jsme uvažovali v tom skeptickém našem přístupu někdy na jaře, kdy ještě teda odkud máme doposud tedy platnou prognózu, ale tu postupně korigujeme a v srpnu budeme mít novou prognózu. A vlastně tímto říkáme, že je potřeba se postupně vrátit k normálnějším sazbám. Není možné, abychom dlouhodobě měli tady vedle sebe ekonomický růst na úrovni 3 a v příštím roce možná 4 a více procent, čili my se někdy v průběhu příštího roku, doufáme, že už prvního pololetí, dostaneme na tu předcovidovou úroveň. Vidíme, že trh práce sice byl trochu ochlazen, ale velmi málo a že na něm opět se projevují takové ty rysy toho přehřívání, které jsme tady viděli před covidem. Vidíme, že příjmy obyvatelstva nebyly nijak zásadně zasaženy, samozřejmě částečně díky kompenzacím přes fiskální kanál. Takže tomu rozhodně z hlediska rovnováhy makroekonomické odpovídají vyšší sazby než ty, které jsme měli doposud. A k těmto sazbám se postupně budeme chtít posunovat, čili znovu opakuji, ano, je možné, že budeme zvyšovat sazby na každém dalším zasedání, čímž se asi spolehlivě dostaneme na tu úroveň, kterou v tuto chvíli prognóza předvídá. Tak snad jsem odpověděl na, když tak se zeptáte ještě jednou. Ano, tak samozřejmě my v rámci konceptu cílování inflace pracujeme s očekáváními, to je prostě, já bych řekl, core element našeho fungování a uvažování a my jsme si vědomi toho, že vzhledem k tomu vývoji situace, který je charakteristický tím, že ani v krizi vlastně u nás nedošlo k nějakému prudkému propadu inflace nebo růstu cen. Teď se k tomu přidaly samozřejmě ty nabídkové poruchy na straně komplikací v dodavatelsko-odběratelských řetězcích. Tak samozřejmě také tímto vysíláme, to je jasné, nějaký signál, že tu inflaci rozhodně nebudeme považovat za nějaký nicotný fenomén, je to věc, která nás primárně zajímá. My máme za úkol ve svém mandátu dbát o cenovou stabilitu, čili usilovat neustále o to, abychom v horizontu měnové politiky se pohybovali blízko našeho inflačního cíle, to je 2%, takže to s tím samozřejmě souvisí. Děkuji a prosím o další dotaz. Agentura Reuters. Robert Mlár, agentura Reuters, dobré odpoledne. Chtěl bych se prosím zeptat, jestli byste mohl aspoň nějak přiblížit argumentaci těch tří členů, kteří hlasovali odlišně od většiny, to znamená jednak toho jednoho, který si přál razantnější krok již dnes a zároveň těch dvou, kteří si vyslovili ještě teď pro stabilitu sazeb. Děkuji. Tak já nevím, já si nebudu schopen vystihnout všechny jejich argumenty. Ta debata byla dlouhá. Jeden kolega, který se hlásil nebo doporučoval, navrhoval zvýšit dneska již o 50 bázických bodů, v podstatě vycházel z té podobné argumentace, kterou jsem již zmínil, to znamená, není na co čekat, víme, že do srpna se ten příběh ekonomicky nezmění, že i nadále uvidíme postupující otevírání a oživování té české ekonomiky s relativně velmi pozitivním výhledem, současně v prostředí vlastně posilujících inflačních tlaků, ať už těch přicházejících zvenčí, které teď dominují do jisté míry, ale ty jsou evidentně krátkodobé a do značné míry jednorázové a některé z nich určitě poměrně rychle vyprchají, ale taky
z těch domácích, z toho domácího prostředí, kdy prostě vidíme poměrně stále viditelný, v některých odvětvích robustní růst mest, vidíme nedostatky na trhu práce z hlediska nabírání nových zaměstnanců, vidíme samozřejmě fiskální expanzi, takže ten kolega, který argumentoval tímhletím, považoval za užitečné, jak si začít tu nápravu velmi nízkých sazeb nebo jejich normalizaci razantnějším krokem. Byla to spíš otázka nějaké kalibrace komunikačních záležitostí a tak dále. Nic asi příliš odlišného věcně od názoru té většiny, která potom hlasovala pro těch 0,25%. U těch dvou kolegů, kteří byli pro zachování sazeb, převažoval názor, že vlastně je třeba dát prostor ještě té ekonomice, aby se dále konsolidovala. Zmiňovaly se nejistoty v nějakých dalších vlnách epidemie, varianta delta a tak dále. Zmiňovala se otázka úrokových nákladů pro malé a střední podniky, u kterých asi ten průsak probíhá nejrychleji do úvěrových smluv. Čili byl to takový ten přístup, který jaksi upřednostňoval, řekl bych, asi ty makroekonomické a celospolečenské náklady boje s inflací více ve prospěch toho prvního. Děkuji. Má ještě někdo z přítomných novinářů dotaz? Tak ještě jednou Bloomberg. Tak jestli nikdo jiný nemá, tak já bych jenom poprosil, pane guvernére, vlastně tady ta debata, kterou jste popsal, tak trošku zapadá do toho globálního kontextu, kde se řeší, jestli ty inflační tlaky z cen ropy a těch různých dodavatelských, těch problémů v dodavatelských řetězcích, jestli jsou krátkodobé nebo dlouhodobé. Ve Spojených státech, kde vlastně ta ekonomika z hlediska dynamiky a trhu práce a inflace je velmi podobná té české v této době nebo v podobné fázi cyklu, tam se rozhodli to zpřízňování měnových podmínek výrazně oddálit, protože se domnívají centrální bankéři, že jsou ty tlaky dočasné, čili jestli možná můžete třeba tu českou situaci zasadit trošku víc do toho globálního kontextu, jestli se nějak lišíme od zbytku světa, jestli třeba české postoje vůči inflaci jsou v nějakém směru jiný a jestli to hraje nějakou roli ve vašem rozhodování. Děkuji. Ano, děkuji. Tak ano, určitě se lišíme v mnoha aspektech. Když nás srovnám se Spojenými státy, tak zaprvé náš mandát v tomto ohledu je jaksi jednokriteriální, to znamená, náš mandát je cenová stabilita, kdežto mandát Fedu je cenová stabilita plus zaměstnanost, čili to je první věc. Druhá věc, samozřejmě zase ty reálie jsou odlišné ve Spojených státech po vypuknutí covidové krize, prudce vyskočila nezaměstnanost. U nás, jak známo, prakticky minimálně a i dnes vlastně vidíme, že ten trh práce je spíše mírně přehřátý, když se ochladil do jisté míry, než že by trpěl nějakým velkým podchlazením. My prostě máme pořád ještě aspoň nominálně vzato větší počet volných pracovních míst než uchazečů o práci. To je další souvislost. A pokud je tu jednorázovost těch inflačních tlaků, my se shodujeme v zásadě, řekl bych, s tím globálním pohledem kolegů z jiných centrálních bank, že velká část těch cenových skoků, které teď pozorujeme ve vybraných komoditách různých globálních polotovarů, surovin nebo komponentů, je dočasná. Prostě ty poruchy
těch dodavatelských vztahů se vyřeší časem. Otázka je, nakolik se jejich efekty propíší do, řekl bych, inflačních očekávání už potom na jednotlivých, v těch jednotlivých jurisdikcích a národních trzích a nakolik ty zvýšené hladiny tady zůstanou na delší dobu nebo trvale. My si obáváme, že část těchto vlivů vlastně zůstane v té ekonomice nějakým způsobem trvale, se propíše prostě do těch ekonomických vztahů a nemůžeme je brát tak, jakože sami vymizí téměř úplně. My tak optimističtí v tom nejsme. Je to samozřejmě dáno i jaksi stupněm rozvoje té ekonomiky a těch trhů. My jsme prostě měli zvýšenou inflaci i v době nejvyšší míry toho covidového šoku. Měli jsme ji sice někde na hranici tolerančního pásma, nebo v loňském roce ještě i mírně nad ní v některých měsících, čili my jsme nezaznamenali nějaký hlubší pokles té inflace pod úroveň našeho cíle, takže i z toho musíme vycházet. Takže ty podmínky, na jedné straně jsme samozřejmě ovlivněni velmi podobnými fenomény, na druhé straně naše podmínky jsou prostě jiné, než jsou těch některých ostatních měnových oblastí. Jestli můžu ještě poprosit, omlouvám se, že pořád si ten mikrofon beru já, ale jenom upřesním něčeho, co jste řekl dřív, protože evidentně to různí lidi pochopili různě. Vy jste řekl, že je možné zvyšování sazeb na každém zasedání do konce roku. Jestli jste myslel spíš každém nebo jakémkoliv, protože kdyby se zvyšovalo na každém, tak počítám, že ještě jsou 4 zasedání. To znamená, že bychom se mohli dostat, že bychom mohli mít ještě k tomu dnešnímu zvýšení další 4 zvýšení sazeb letos. Jestli to můžete jenom upřesnit, jak jste to myslel. Ano, určitě, určitě. Každé měnovém zasedání, to za prvé, a za druhé, jak jsem řekl, možné to je, pokud bychom cítili tu potřebu, tak to rychle, řekněme relativně rychle, znormalizovat ty úrokové sazby a tím ty měnově politické podmínky, tak se to vyloučit nedá. Já netvrdím, že to tak bude a docela doufám, že to ani nebude potřeba, ale podívejte se, my dnešními rozhodnutími determinujeme naši inflaci za rok a půl. Jo, my už nebojujeme s tou současnou inflací, to je za námi, to už nevybojujeme a samozřejmě některé ty složky té inflace ani našimi rozhodnutími úplně efektivně ovlivnit neumíme, jako jsou právě ty energetické suroviny, potraviny a tak dále. Ale v České republice možná na rozdíl od jiných zase, jak říkám, oblastí, ta domácí určitá proinflační nálada a jistý sklon ke změně těch očekávání ve směru vyšší inflace tady cítíme, máme proto nějaké potvrzení z různých šetření a na to musíme reagovat. Takže my určitě jsme rozhodnuti, jak si neváhat a podle potřeby případně dále ty sazby narovnávat. Tak děkuji. Další dotaz má Patria, nemýlím se. Dobrý den, Jana Knechtlová, Patria Finance. Děkuji. Já mám 2 otázky, pane guvernére, a předem děkuji za zodpovězení. První se týká také dočasnosti některých inflačních faktorů, navážu na kolegu z Bloombergu. Jak jste říkal, tak některé se tedy mohou propsat trvalej do ekonomických vztahů a některé pravděpodobně vymizí. A můj dotaz je, jestli nemáte obavu, že ty, které budou odeznívat opravdu jenom velice pomalu, třeba některé klíčové vstupy v průmyslu v čele s čipy nebo zdražující energie. A druhý dotaz, jestli při výrazných inflačních tlacích, které nyní pozorujeme, potřebujeme další stimulaci poptávky ze strany státu. Váš názor. Moc děkuji za zodpovězení. Ano, děkuji za dotazy. Tak obavu, podívejte, my nežijeme v obavách, my se snažíme věci analyzovat chladnou hlavou. Jak jsem řekl, nemáme jistotu, že ty dočasné tlaky odezní rychle a že odezní úplně.
prostě tuto jistotu nemáme. Ty poruchy těch dodavatelských řetězců jsou rozsáhlé. Je to prostě věc, která může trvat několik čtvrtletí, vlastně několik málo let klidně. Jo, čili rychle odeznění těch tlaků asi nelze úplně předpokládat, ale samozřejmě určitě budou nějaká překvapení, že se některých věcech možná dočkáme velmi rychle za půl roku nových cen a nových dodavatelů a potom meziročně na bázi těch fenoménů spojených s meziročním srovnáváním s indexy můžeme se dočkat vlastně silných poklesů některých cen z roku na rok, ale to už je statistická spíše záležitost. Pokud jde o tu stimulaci ekonomiky, no tak já předpokládám, že ta stimulace postupně odeznívá, tak jak odeznívá potřeba těch kompenzačních opatření, pokud jde o ty programy, které běžely nebo ještě dobíhají, takže já myslím, že to je v souladu, nebo mělo by to být relativně v souladu s tím naším přístupem, tak jak bude ekonomika se vracet do normálních kolejí a nebude podléhat vlastně žádným omezením administrativní povahy z důvodu pandemie, no tak je na místě vypínat prostě ta podpůrná opatření. Děkuji. Ptám se, jestli je ještě nějaký dotaz? Zdá se, že ne. Dovolte mi tedy poděkovat vám všem za účast na dnešní tiskové konferenci, kterou tímto ukončuji. Naschledanou.